drazí sougrozy a soudružky. Ty kokos, blbý prejav. Hej ti kokot, to má být můj projev. Prepáč za tuž. Tak, nádech, výdech. Ještě si dám retorické cvičení, než začneme rýžo. Klepal klobouk, kleptoman, klepal klobouk, kleptoman, klepal klobouk, kleptoman. Hej, už to beží. No to si snad děláš srandu. Sakra, tak. No tak, Zlatuš. Kamarádky moje, dnes je tomu přesně rok, co jsme měli v kalendáři datum 26.12.2013. I když se vám tato informace může zdát jako nepodstatná, tak věřte, že opravdu nepodstatná je. Jo, to je dobré, Zlatuš, len tak dělej. Děkuji. Jak možná víte, jsou Vánoce. Ho, no jsem vás dostala, co? Už jsem skoro lepší prankster než Viral Brooders. Čím dál lepší je, Zlatuš. Ale zpátky k těm Vánocům. To zas byla žranice. Včera mi po večeři praskl kabátek. Hned jsem poslal Robina pro novej, ale ty líní hovada měli zavřeno. Robin jim tam nechal TNT a cedulku, že se to s nima ještě vyřídí. Policajti u nás zatím nezvonili, taky mají volno. No prostě hrozný úpadek. To je vzpomíná Láďu Jablko, nebo jak se ta hruška jmenuje. Učila jsem ho před 15 lety. Matika mu vůbec nešla. No a dneska? Dneska si myslí, že je slavnej a vydal knihu. Pche. Když zvládne vydat knihu, kde jaká hruška, tak to zvládne i Zlatuška, ne? Sakra, to je dobrý slogan, to musím dát na Twitter. Tak a ještě hashtag a je to tam. A mimochodem víte, že mám Twitter? Ne? No tak šupem zalijte moje profilové jméno Zlatuska a jsou tam komentáře ke všemu důležitému, co se ve světě děje. Třeba jak byl ten blbeček v Číně. Zlatuš, to byl Krtečko. Ne, já myslím toho z Hradu. A nemáš pravdu, že Krtaček je taky zajímavé téma. Pojďme si k němu říct něco bližšího. Krtečka budou prej dělat Číňani. To samé se týká příští rok i naší produkce, včetně krásnogorodské základky. Mindplay prodal veškerá autorská práva společnosti Kung Pao Movies a podle předběžných informací Lukefriho nahradí nějaká čínská herečka, která je ochotná pracovat zadarmo, a Petra nahradí pouhý zvuk kvalitního čínského traktoru. Náklady na výrobu se tak přesunou do záporných čísel. Na tuto báječnou spolupráci s našimi malými, teda milými čínskými soudruhy domluvila Nataša, nyní provolejme třikrát hurá. Hurá, hurá, hurejžej rejžo. Proč mám na tý čtačce takový sračky? Nemela čítaj, lebo dostaneš poznámku. Hej, poznámky tady dávám já. Neme, lebo ti nevrátíme tě kloboučíky. Jo, pořád. Tak pojďme mluvit o něčem neutrálním. Třeba o počasí. Takže venku je bláto a bláto. Jak originální. Hej, Zlatuš, mám nápad. Sundaj si klobuk a rozpust si vlasy. Prečo ty kokot? Protože tak se to v počasí preca robí, nie? No já nevím, co se dělá u vás na Slovensku, ale u nás... No, když to srovnám s tvorbou Mindplay, tak jako teda nic moc. Protože ta tvorba Mindplay to je samý klobouk sem, klobouk tam. Je, to je dobrý, tam bych mohla napsat na Twitter. Je, já už jsem to tam napsala, no to mě teda poser na holý kabátek. Hej, Zlatuš, nemluv sprostě. Jebát, když může mluvit sprostě Miloš, tak já taky. A nebudeme o tom diskutovat. Ale abychom ten Mindplay jenom nechválili, mají i své stinné stránky. Třeba to, že za celý rok dali dohromady pouze jeden díl krásnogorodské základky, kde jsem sice opravdu zazářila, ale já chci zářit dál. Navíc musím z něčeho platit hypotéku. Díky klobouku, že se místo toho dělají jiné boží projekty. Třeba Souboj Hradů. Tam jsem se též párkrát objevila a na sérii, která začíná už zítra, se s Robinem moc a moc těšíme. Stejně jako na to, že si pořádně zapaříme na Fineplay. Mám tam obrovskou sochu pár bloků od spawnu, z čehož plyne, že jsem mnohem důležitější než Lucka Borjová, protože ta nic takovýho nemá. Chá, chá. A co teprve to VIP? Už jsem ho koupila sobě, Robinovi i všem svým přátelům, protože teď do konce roku probíhá geniální akce. Objednejte si VIP hned teď a dostanete jej na 4 týdny místo 2 a k tomu ještě 2 CD a 6D. Hej, Zlatuš, to nie je šláger. No jo, pořád. Ale fakt si to koupte.
Nebo budete se Standou běhat dvě kolečka navíc. Jinak jsme se spolu s kolegou Studeným rozhodli, že příští rok vymyslíme nějaké úplně super slovo, protože jsme se doslechli, že letos soutěž slovo roku vyhraje pravděpodobně slovíčko pasy, které porazilo i takové favority jako třeba klobouk, kabátek nebo nejlepší účat na světě. No vidíte, to musím napsat na Twitter. Takže hashtag nejlepší účat na světě. Hotovo! Šikovná jsem. A je, Standa už mi dala favorite. Jupí. Jinak jistě si vzpomínáte na to, jak jsem loni přišla s geniálním novým kalendářem. Ráda bych v této tradici pokračovala a proto letos změníme prezidentskou standardu. Místo hesla Pravda vítězí bych chtěla Kabát, klobouk, bradavička, to je naše princeznička. Tak, a teď všichni. Kabát, klobouk, hej! Řekla jsem všichni a zborově. Kabát, klobouk, bradavička, to je naše princeznička. Krásné. Všichni máte jedničku. Teda ne, co mě to napadá. Pyto má vánoční nálada ve vzduchu. Ještě se už se blíží další rok. Bude mistrovství světa v hokeji. U nějž vás musím na něco důležitého upozornit. Vědeckým zkoumáním jsem totiž došla k závěru, že hokejisti jsou banda moulů v Brnění, kteří si dávají přes držku, mají hubu plnou keců a vůbec. Prostě je to blbost a nechápu, proč třeba Filda je z toho tak udělaný. Standa vám vzkazuje, že se máte radši soustředit na mistrovství krásného Goroda v Zombolu. To na rozdíl od hokeje zajímá všechny, že? Takže se připravte, nebo budete běhat dvě kolečka navíc. No a když už jsme u toho sportu... Tak si dejte dvě količka navíc. Hej, ne, to je můj projev. Hleď si svého. Zažaduju jsme u toho sportu, tak nesmím zapomenout na olympiádu. Ta bude až v roce 2016. No aha, no. Ona to stejně zajímá jenom Standu, takže to je jedno. Stejně mi to tež s váma už nebaví. Mazejte odebírat vedlejší kanály a honem do města na punč, než to zruší. Hovada, koho napadlo, že ty vánoční trhy končí tak brzy? Už skončili, Zlatuš. No. No to je teda skandál. Mazejte, všichni ven, vyhlašuji generální stávku. Takhle to přece nenecháme.